oficiálně vám přeji dobrý večer. Vítám vás na 9. pokračování cyklu Naše 20. století, který už tedy po 9. se snaží nabídnout vzpomínky lidí, jichž se osobně dotkly tragické události 20. století, především holokaust. Pozvání na dnešní diskuzi přijali Liza Miková a Anna Lorencová. Vítejte u nás. Já můžu už po 9. a velmi si toho cením, že pořád můžu ještě, nebo že dostávám tu možnost moderovat tu dnešní diskuzi. Myslím, že je to pro mě velmi zajímavé, i protože se můžu vždycky s těmi pamětníky a pamětnicemi potkat předem. A je to zajímavé, stejně zajímavé jako ty debaty. Jmenuji se Petr Sokol, v současné době působím v Institutu Terezínské iniciativy jako autor vzdělávacích materiálů a lektor seminářů pro učitele. A s muzeem židovským muzeem v Praze jsme spolupracovali na projektu Naši nebo cizí, který se právě věnoval otázce židů v českém 20. století a byl zaměřený na učitele. To znamená, že pro mě je v těch tématech vždycky zajímavé to, jestli se můžeme nějak poučit a kde je ten rozměr, který si můžeme vzít pro svoje současné životy nebo pro naši budoucnost. Já jsem byl minulý týden se podívat na debatě, kterou připravil Ústav pro studium totalitních režimů na téma, jak se učí o druhé světové válce, respektive jestli umíme učit o druhé světové válce. A byli tam zástupci 8 organizací, které se vzdělávání učitelů a přípravě různých materiálů pro učitele věnují. A na otázku, co se můžeme naučit z druhé světové války, tak jedna z těch odpovědí psala, že bychom se mohli naučit, respektive co bychom na těch příbězích z druhé světové války mohli učit naše žáky, tak že bychom se mohli naučit odpovědnosti. To tam poměrně unisono znělo, doufám, že teď si to úplně nepřevracím jenom pro sebe, ale bavilo se o odpovědnosti za volby, které činíme, o odpovědnosti za rozhodnutí, která děláme, a i o odpovědnosti za naše chování. Říkám si, že pokud můžeme si vybrat z toho obrovského množství témat, které nám různé dějinné události nabízejí, tak pokud se zaměříme na to, na ta témata, která nám si pomůžou uvědomit, jakou roli odpovědnost hraje, takže skutečně možná pro nějaký ten budoucí život, pro výchovu společnosti, která bude tolerantní, jsou to témata klíčová. A i proto se dneska zaměřím, stejně jako v těch předchozích dílech, na období, kde mám pocit, že se nějaká rozhodnutí a nějaké volby činí. Proto mě bude zajímat období před válkou, bude mě zajímat i to období po válce a víceméně se jenom dotknu toho nejtemnějšího období během holokaustu, protože ne, že bych to téma chtěl nějakým způsobem odsunout, ale mám pocit, že se o něm často mluví a možná tolik prostoru nedostává to, co se dělo předtím, a to, co se dělo po válce. Obě tato období nabízí ještě řadu zajímavých fenoménů. A co se týče formátu diskuze, tak jako v předchozích diskuzích hodinu si budu povídat s našimi dámami já a potom půl hodiny dostanete na otázky vy. Dneska máme tady dvě dámy, které sami vedli řadu rozhovorů. A pokud pracujete s nějakými rozhovory, které má Židovské muzeum k dispozici, tak pod nimi budou podepsané Liza Miková a Anna Lorencová. Takže já si dneska přijdu jako amatérský tazatel s profesionálními tazateli. A když se někdy zeptám blbě, tak normálně mě opravte a řekněte, že bych se měl zeptat spíš takhle. No, nebo mi řekněte, na co jsem se měl ptát. Protože já vlastně díky tomu, že vy se ptáte, tak jsem mohl vést tady řadu těch diskuzí, protože jsem vycházel z těch rozhovorů, které jste dělali vy. A zajímavé na dnešních hostech taky pro nás je to, že v době, o které se budeme bavit, tedy o konci 30. let, už nebyly úplně dětmi. V tom čase, řekněme mezi lety 39-41, bylo Lize Mikové kolem 17. a Aně Lorencové kolem 12, to znamená, obě už byly náctileté a věřím, že i to nám umožňuje prostě ptát se na některé věci, které už mohly nějak prožívat. Tak to je všechno z mého úvodu a teď už dám slovo těm, na které čekáte. Tady. A otázka na úvod bude stejná jako dříve. Když se bavíme o Židech v českém 20. století, tak
může vystat ta otázka, kdo vlastně byli Židé v českém 20. století, tak jsme si kladli aspoň v tom projektu naše nebo cizí s podtitulem Židé v českém 20. století. A já věřím, že každý ten střípek, jakkoliv je jiný, tak může nějak zapadnout do mozaiky, a proto bych se chtěl zeptat i vás, jestli byste nám řekli něco o rodině, do které jste se narodili, o svých rodičích, případně prarodičích, o vztahu k židovství a o tom, jak jste vyrůstali. A paní Lorencová, poprosil bych vás jako první. A dávám mikrofon, abyste nemusela mluvit tolik na hlas. Ano. Jenom je třeba mluvit do něj. Takhle? Takhle. To pořádku slyšet? Tak já jsem žila v česko-německém prostředí v Mostě, které bylo tak napůl německé, napůl české. Můj otec tam byl zaměstnán, tam pracoval jako lékař, otorhinolaryngolog. A my jsme tam žili velmi klidným relativně životem do určité doby. Vztahy mezi Čechy a Němci nebyly nijak zvlášť vyhrocené, samozřejmě, že vždycky existovalo něco, ale jako v podstatě jsme nic zvláštního necítili, to přišlo až mnohem později. Tak my jsme chodili tedy, ačkoliv moji rodiče studoval ve Vídni, maminka na německém liceu v Jihlavě, tak my jsme chodili do českých škol, bratr i já. Absolvovali jsme obecnou školu, pak jsme šli v gymnázia, bratr je o 2 roky starší než já. Já už jsem tam potom chodila jenom asi několik dnů, protože to bylo v 38. roce, kdy se všechno změnilo. Jednak v tom Mostě se ti Němci, ne všichni pochopitelně, ale velká část se začala radikalizovat a nabíralo to dost hrubý obrátek, takže rodiče se nakonec rozhodli. Oni už stejně uvažovali celou tu dobu, už v té době, o emigraci. No a potom tu první emigraci uskutečnili víceméně my s maminkou jedinou. Uvažovali tedy o tom odchodu a skutečně jsem se přestěhovali v 38. roce do Prahy, kde jsem začala chodit, kde jsme chodili opět do českých škol. Můžu se zeptat ještě na vztah vaší rodiny k židovství. Vy jste říkala, že jste chodila na náboženství, ano. Že ve třídě jste byli asi 3 nebo 4 židovské děti. V Mostě teda byla nějaká komunita a vaši rodiče se účastnili nějak, byli zapojeni? Myslím, že ano, rodiče dosti, tam byla poměrně velká komunita, dokonce i dětské skupiny tam byly, ale jakože bychom se teda teď mluvím za nás, já jsem se rozhodně nepohybovala výhradně v této společnosti, já jsem víceméně, mými přáteli byli spolužáci ze školy. Ale rodiče ty žili vlastně výhradně v tomhle tom prostředí. Vy jste v těch společenských, jste v tom rozhovoru uvedla, že jste byli asimilovaná rodina, ale přátelský okruh vašich rodičů byl výhradně židovský. A vy jste měla, mě zaujalo vaše babička, která žila na Vysočině v Palupíně. Tak vlastně byla, dodržovala židovskou domácnost, slavila svátky a měla 3 dcery a 1 syna. A pro ty dcery, protože byly ze statku, potřebovala najít vhodné ženichy, což jedna z těch dcer byla vaše maminka, že? Ano. Která našla ženicha potom v Budějovicích, je to tak? Ne, že našla, ale ten jediný syn, který studoval v Budějovicích, měl za povinnost vozit do Palupína pokud možno vzdělané mladíky, a tak to taky dopadlo. Vzdělané mladíky z židovských rodin, teda tam byla ještě podmínka, že jo? Ano, z židovských rodin to byla podmínka. A tak jediná nejstarší mamičina sestra, to byla krasavice, to je ta Aninka, tak ta si našla sama muže, ale ty ostatní, obě dvě ostatní skutečně měly z těch Budějovic manželi.
A ještě se zeptám, když jste chodila do školy, kde prostě většina dětí byla nežidovských, bylo to nějak znát, věděli jste to o sobě, nebo jak jako fungoval tady ten vztah? Ano, mezi... věděli jsme to o sobě, protože jsme chodili do náboženství. Tak, jak říkám, bylo nás hrozně málo teda v tom mostě těch židovských dětí. Dívek, to, já to mluvím o obecné škole a ta byla dívčí. Potom na gymnáziu, ale tam jsem chodila už jenom tak krátce, že už to ani nejsem schopná sledovat. A ty rozdíly nějak jako dával někdo najevo, nebo? Jestli nám dával někdo najevo ve škole, ve třídě, já jsem se s tím nesetkala. Za celou tu dobu. Jednak už tím, nevím, prostě nikdy jsem se s ničím nesetkala, i když tam byly děti z velice chudých rodin, opravdu chudobných, v tom vlastně byla veliká bída, děti z těch hornických rodin, takže by člověk spíš očekával možná nějakou takovou zášť, ale opravdu jsem to, nikdy jsem nic takového nepocítil. Já byste naťukla tu Prahu a emigraci, k té bych se ještě vrátil, každopádně ještě dám slovo vám, paní Miková, jenom jestli byste doplnila ten pohled zase z vaší strany, o vaší rodinu, o vaše příbuzné. Vy jste vyrůstala v Praze, tak. Jo, já jsem se narůstala. Já myslím, že mám dost hlasitý. Já myslím, že mám dost hlasitý hlas. Jsem už zvyklá. Slyšíte vzadu taky? Já špatně slyším, syn špatně slyší, tak já jsem zvyklá mluvit na hlas. A tak já jsem se narodila v Praze v roce 1922. Takže já jsem tady takový senior. A moje rodina, moje maminka pocházela z malého městečka u rakouských hranic z Nové Bystřice. A můj otec tady z vesničky u Kladna, jo, tak čili jedna výchova česká kompletně a druhá výchova německá. Třeba v tom mi maminka vždycky vyprávěla v té Nové Bystřici před první světovou válkou, když ona chodila do skin, vůbec česká škola nebyla. Jo. Pak příbuzní byli ve Vídni, takže ona měla, mluvila, ale vyrůstala v německém prostředí, mluvila ale vždycky česky, ale má částečně školy měla ve Vídni, jo. Ale mluvila vždycky česky, otec měl české školy. A já jsem vyrostla česko-německy, abych tak řekla. Já jsem vyrostla, já nevím, který jazyk bych se znala dřív. Prostě s maminkou jsem mluvila velmi často jenom německy, s tatínkem většinou česky. Rodiče mezi sebou mluvili jednou tak. Když jsem něco neměla slyšet, tak většinou mluvili německy. A tak nějak byla to taková samozřejmost. Nic vlastního jsme v tom neviděli. Vy jste byli poměrně dobře situovaná rodina. Můj otec se vypracoval, teda těžce nic nezdědil po nikom. Rodiče byli velmi majetní. Můj dědeček byl šafář někde na nějakém statku křižovníků. Jo, takže nic moc. A bylo 7 dětí. Takže každý to dítě mělo nějakou tu výchovu, ale můj otec chodil do obchodní akademie, byl nějak velmi, velmi úspěšný, měl krásné písmo, tak na tom se tehdy dost hledělo v obchodní akademie, protože knihy, účetní a všechno v účetnictví se psalo ručně, že ano, takže on tam měl velmi dobré postavení, dokonce si přivydělával tím psaním, že psal předlohy pro žáky. A to jsem asi trochu dědila po něm. A ta rodina mého otce, ty nebyly pobožní vůbec. Tam nic takového se nedělo. U mýho dědečka bylo takový to normální, že ano, my jsme byli naprosto asimilovaná rodina, ale já chodila na náboženství, moje maminka na vysoké svátky chodila tady v Dušní ulici do synagogy, tehdy to ještě nebyla španělská.
a byla to synagoga v Dušní a já jsem ji někdy pro ní došla tak k polednímu, když byl konec bohoslužby a mně se to hrozně líbilo, mě to strašně imponovalo tam. A jinak já jsem ale na Vánoce měla stromeček, na Velikonoce jsem malovala vajíčka a měla jsem takovou výchovu, jako byla jsem jako každý jiný dítě, nic extra. No já jsem z otcovy strany už jenom měla babičku a z maminčiny strany už jenom dědečka. Jo, a ta babička měla těch vnoučat hodně, když měla 7 dětí, takže já jsem nebyla nic extra, ale můj dědeček, ten měl jenom jednoho vnuka a mě, a tak ten mě jako dost čekal. A to, co říkala paní Lorencová, že se rodiče potkávali především se svými židovskými přáteli, tak... Tak u nás se hlavně scházela ta velká rodina, že ano. Každá ta sestra mého otce byla vdaná, měla děti, ty bratři taky byli ženatí, měli děti, takže tady bylo dost velké prostředí na setkávání se. Otec měl samozřejmě obchodní přátelé, ale to bylo jako jiný přátelství, to bylo takový no, oficiální, jak to někdy bývá, že se scházeli taky na chodili na večeře nebo tak, ale nebylo to nic rodinného. A vy a škola, vaši spolužáci, v jakém prostředí jste se pohybovala? No, já jsem se pohybovala v obecné škole ve velmi dobrém prostředí. Já jsem chodila do soukromé obecné školy a bylo nás 10 dětí. Takže my jsme měli báječnou učitelku, která učila vlastně před penzí, to byl její poslední ročník školní. A ona se nám ohromně věnovala, my jsme chodili, každý, když už jsme byli trochu větší, třeba v třetí třídě, se jednou týdně chodilo po Praze a ukázala nám všechno. Všechno, já jsem znala Prahu z té doby, tak perfektně staré město, ale taky Žižkov a jiné čtvrtě. A takže jsem měla báječnou výchovu, potom jsem chodila do gymnázia. No a tím vším byl samozřejmě konec v 38. roce. A chodila jsem, soukromně jsem se od 7 let, protože můj otec, který byl strašně na jazyky, řekl, no, když ona vlastně nezná žádný jazyky, tak mluvila jsem perfektně česky a německy. Takže jsem neznala žádné jazyky, tak jsem se učila francouzsky, proto tehdy v Československu mělo strašné úzké kulturní vztahy s Francií, že ano, takže bylo samozřejmě, že jsem se učila francouzsky. A vaši spolužáci prostě byli židovští, nežidovští, nebyla? Tak, spolu. Tak, jo. Ale my jsme chodili, že zvali se dětičky, že ano, na narozeniny a to vůbec se nedělalo rozdíl žádný. Takže i to, na co jsem se ptal paní Lorenzo, jestli se to dávalo nějak najevo, nebo to ne. Moje matka měla jednu zásadu. A to bylo ještě, i když jsem chodila do gymnázia a do tanečů. Musí to být hodní děti. Mm-hmm. A to byl jako to důležité. A všechno ostatní bylo naprosto jedno. Mm-hmm. Tak děkuju, tak vás máme tak zařazené rodině a já se už dostanu do té doby, o které říkala paní Lorencová, že se stěhovali potom z Mostu, protože se to radikalizovalo, to prostředí. Mohla byste krátce, jenom to, co si vybavujete, vám bylo 11, když jste odcházeli na podzim 38 z Mostu do Prahy, jak to vypadalo, ta radikalizace, jak to z pohledu 11-letého dítěte. A jestli si vezmete mikrofon a budete mluvit do něj, tak bude slyšet lidi vzadu, jenom je nutné mluvit do něj. Nebo je to slyšet i bez toho? Ne. Ne, ale musíš mluvit do toho mikrofonu. Lepší je to prý s mikrofonem. Je to teďka lepší, Boris? Ne, ještě ne, musím toho mít úplně v puse. Je potřeba ho dát. Ne, ty musíš držet ten mikrofon. Jo. No tak projevovalo se to tak, že ty skutečně
výhradně německy zaměření lidé, zejména mladí lidé, třeba chodili po mostě a hajlovali a oblíkali se do těch lidrhóznů a tak dále. Prostě už nebyl ten poklid takový, to bylo jistě i předtím, ale to hajlování a takový, to skutečně nastalo až v té pozdější době, kdy se to tak projevovalo navenek. A to rodiče řekli, že tam už jako nejlze zůstat? Už měli obavu, že by se, ano, měli obavu a řekli, že se tedy, a přestěhovali jsme se do Prahy. A až v té Praze jste potom uvažovali o emigraci někam dál, nebo? No, tak, na tom přelomu už, jak jsme, už rodiče výhradně prostě byli přesvědčeni, že se musíme někam vystěhovat. Jenomže no, to nebylo tak jednoduché. Jednak to bylo strašně nákladné. Teď otec už nepracoval, to stěhování a všechno. Prostě to nešlo. Takže my jsme se nemohli celá rodina vystěhovat, ovšem můj otec přece jenom v 39. roce taky už ne, jak původně by býval zamýšlel do Evropy někam, ale přestěhoval se tam, kde byla už taky jedna z mála možností jenom, a to do Číny, do Šanghaje konkrétně, kde teda jako se mu nedařilo špatně, měl svou vlastní praxi a uvažovalo se o tom, že my bychom za nimi měli přijet a dokonce nám poslal takový ten affidavit, že to tam všechno vyběhal, že můžeme do té Šanghaje taky přijet. Trvalo to dost dlouho, ale skutečně, a když jsme seděli do transportu do Terezína a vlak už jel, tak se tam objevil nějaký takový důstojník a ten nám přinesl jako to povolení, že můžeme do té Šanghaje odjet. Už jste neodjeli. Ne, ale jeli jsme dál. My se pak ještě k vašemu otci vrátíme, protože on se taky vrátil, ale to si nechám až do té kapitoly poválečné. Ještě mi řekněte, bylo to v Praze jiné než v Mostě? Tady z hlediska radikalizace. No tak z tohohle hlediska, který jsem uváděla pro ten Most, naprosto, tady jsme nepociťovali vůbec nic, žádné obavy, nic. Tady byl z tohohle hlediska, aspoň pokud jsme to viděli, naprostý klid. Jak jste to vnímala vy jako Pražačka? No tak jako Pražačka, my jsme jezdili jednou do roka na měsíc prázdnin do té Nové Bystřice. Že ano, kde maminka měla spousta spolužáků. A musím říct, do toho 37. roku se chovali báječně všichni. A pak to začalo nějak být divný, tak my už jsme tam nejezdili. My už jsme tam jezdili, pak jen my jsme tam měli, tam byl židovský hřbitov v Nové Bystřici, tam byla pochovaná babička, dědeček, teta, prarodiče, jo. A tak tam se ještě jezdil, ale už potom, no samozřejmě, byl 39. rok, tak byl tomu konec. A vy jste říkala, že to bylo divný, to znamená? Tam byl, ne, ty, jak bych to řekla, ty spolužáci se chovali všichni perfektně, věděli, že všechno. Ale tam byli taky jiní lidi a to už se chodili právě v těch kožených kalhotech, bílých punčoch a už byla situace docela jiná, takže už jsme tam přestali. Jenom se jelo vždycky na den autem na hřbitov, kytička, otočit a zpátky. A na oběd už se chodilo v Jindřichově Hradci, Hradec byl český. A vy jste říkala, že vlastně už potom v 30. letech jste měli zkušenost s uprchlíky židovskými z Německa. Jo, můj otec, tak tady bylo hodně uprchlíků z Německa, že ano, a potom v 38. roce z Rakouska.
A můj otec, který finančně teda si to mohl dovolit, podporoval hodně, hodně. Byly takové spolky podpůrné a tam otec přispíval. A někdy, když mu byla nějaká rodina speciálně sympatická, nebo to také maminka pozvala k nám na kávu v neděli odpoledne nebo třetí a někdy i na oběd. A ty nás varovali. Ano, oni nepřišli, nevykládali, já nevím, hrůzy, ale jenom řekli, nezůstavejte, jeďte pryč, vy si to můžete dovolit, nezůstavejte tady. A můj otec řekl, ale prosím vás, my jsme Češi, co bychom ty, to je náš domov tady. A oni stáli, oni tady nechtěli zůstat, oni tady, pro ně to byl jenom takový mezipřistání, abych řekla, tady stály hodinové fronty u různých ambasád, jo, a já se pamatuju jako dnes, jak přišla jedna rodina se rozloučit, že dostali víza do Jižní Afriky. A moje matka plakala a řekla, ty chudáci, oni musí až do té Jižní Afriky. No na ně jsme někdy pak později vzpomínali. A vy máte, vlastně až takový, mně to přijde, že to je až téma na knihu nebo na film, když jste se vydali do Švýcarska na dlouho plánovanou dovolenou. No v 38. roce jsme se vydali autem do Švýcarska na dlouho plánovanou dovolenou a tam jsme shodou okolností, já vás nebudu nějak tady nudit. Prostě shodou okolností jsme v hotelu, kde jsme bydleli, narazili na bratra Zigmunda Freuda, který z Rakouska emigrovali do Švýcar a tam čekali na americký vízum. No a oni viděli českou poznávací značku auta, my jsme tam byli autem, že ano, a asi nás několik dní pozorovali, mluvili jsme česky, ale s tím personálem jsme mluvili německy tam v tom hotelu a tak poznali, že jsme Židi, vždyť se vzájemně poznávají většinou. A přišli k nám a řekli, prosím nás, vy mluvíte česky, vy jste Československa. No, to jste dělali dobře, že jste sem přijeli. To bylo 38. rok, oni emigrovali z Vídně, že ano. To bylo chytrý a to. A my jsme se na ně dívali, otec řekl, my jsme na dovolení. No to snad si nemyslíte vážně, snad se nechcete vrátit. A já byla naštvaná na ně, protože podle mě nám zkazili celou dovolenou. Protože moje rodiče o ničem jiným večer nediskutovali, že ano. A já jsem byla otrávená a ještě měli s sebou taky syna, musím říct. S tím jsem hrála tam tenis a ten taky do mě hučel a už jsem byla šíleně otrávená. A tak oni řekli, no tak aspoň tu dceru, tu nechte v nějakým švýcarským panžonátu. No tak o tom rodiče uvažovali, no já jsem prohlásila, já do žádného panžonátu nebudu ani náhodou. A tatínek řekl, tak ona tady s tebou zůstane maminka, já pojedu zpátky do Prahy, dám věci s obchodem a všechno, s podnikem, jsme neměli obchod, dovoz, velký podnik, jo, dám všechno do pořádku a přijedu za vámi. Maminka prohlásila, že bez tatínka ve Švýcarech nezůstane. A tak jsme se vrátili v 38. roce, v srpnu, koncem srpna, do Československa. Ale zpátky matka přísahala, že nepojedeme přes Německo, takže jsme jeli přes Itálii, Jugoslávii, Maďarsko a Slovensko zpátky do Prahy. Trvalo to skoro týden. A když jsme přijeli na Slovensko, tak měl zrovna planou řeč pan Hlinka, známý slovenský politik, která byla antičeská, antižidovská a v tom momentě moje rodiče řekli, asi jsme dělali hloupost. No ale bylo částečně pozdě. Jenomže 14 dní později, když se děli věci, že ano, tady, tak můj otec řekl a konec a ona půjde, pojede a volal svoji sestřenici do Jugoslávie, do Záhřebu
a domluvil s ní, že já tam přijedu, já jsem vůbec, mě se nikdo neptal. A řekl, no, aby nebylo smutno, tak já, my bychom ji ještě poslali sebou její přítelkyni, oni řekli samozřejmě. A 14 dní později jsem stála na nádraží se svojí přítelkyni Dorit se jmenovala. A byli jsme 16-letý holky, já vím, že rodiče mi dali krásný brilantový prsten, abych měla něco a řekli ne, aby si slíkla rukavice. A tak jsem seděla celou tu cestu z Prahy až do Zářebu v rukavicích. A hrozně jsem trpěla. A jeli jsme do té Jugoslávy, byli jsme v Zářebu měsíc. Já bych jste utekla zpátky, že jo? Já pak jsem utekla s tou Dorit zpátky. Protože otec zařídil, protože měl skutečně velké obchodní spojení s Anglií, tak zařídil, že v Skotsku měl přátelé a zařídil, že bych tam mohla z té Jugoslávie, jestli bych mohla jet do toho Skotska. Oni řekli samozřejmě i z přítelkyně, i z přítelkyně. A všechno to bylo zařízené a z anglického konzulátu v Zářebu volali tu mou jako tetu, se mi řekla, a řekli, abychom se připravili, že za několik dní poletí kurýr do Anglie a vezme nás sebou. No my jsme dostali šok z toho Dorit, byli jsme strašně moudrý, že ano, tak jsme řekli, že jsme dostali dopis z domova, protože jsme si psali, a že rodiče řekli, že se všechno celkem, že žádná válka nebude a že se můžeme vrátit domů. A ta Růža ještě řekla, já chci ten dopis vidět. A jsem říkala, že česky to nepřečteš, protože já jsem se s nima musela mluvit německy, že ano, oni česky neuměli. A jsem řekla, že to je česky, to nepřečteš. A my dvě holky jsme táhli zpátky, jeli jsme přes Vídeň do Bratislavy a z Bratislavy tam jsem šla prostě do hotelu, kam chodíval vždycky můj otec, kde ho znali a řekla jsem, jestli si můžu zavolat tatínka do Prahy a můj tatínek měl málem šok, když mě slyšel a řekl, pro Boha, kde jsi? V Bratislavě. No a vrátila jsem se a to jsem dostala od svého otce první facku. Jste říkala, protože válka... A řekl, teď si všechno zkazila. A vy jste říkala, že válka nebude, proto jste se válka vrátili... Válka nebude, ale... Prostě určitě, já jsem si potom za války velmi často vyčítala, že jsem se vrátila, protože jsem byla o tom 100% přesvědčená a určitě to taky tak bylo. Moje maminka ztratila dvě děti a já jsem zůstala jako jedináček. Strašně na mě byla, až to někdy bylo na obtíž, jak měla o mě strach. Pořád měla u mě strach. A já jsem přesvědčená, že kdybych já byla zůstala v té Anglii, tak moje matka tady tomu otci tak vyváděla, jo, že by byli jeli za mnou. A to jsem si velmi často vyčítala. A kdy už bylo potom jasné, že už je špatně, jako po vzniku protektorátu, jak se změnil život tady? Po roce 39 pro vás, paní Lorencová. Vám bylo 12? No tak především, že jsme už nesměli chodit do školy. A to ještě jsem měla velké štěstí, že byla jenom jedna židovská škola v té době, že jsem se do ní ještě dostala a jeden rok ještě jsem tam chodila, napřed do kroužku, pardon ještě, předtím byly takové kroužky, které vedli zase učitelé, profesoři, kteří taky byli vyhozeni ze škol, a tak tam jsme napřed chodili, ale potom jsem se dostala do té židovské školy a tam jsem chodila jeden rok, ale ještě než jsem dokončila, tak jsme už právě jeli do toho transportu.
Stihla byste získat nějaké přátelé ještě mezi nežidovskými dětmi před tím rokem 39? Nebo vy jste tady byli krátce, že jo? Tak to... No jedině dokud jsem chodila tady do české školy, tak ano, tam jsem měla přátelé, respektive přítelkyně, to byla taky hlavní, tam bylo hlavně, ne, to už bylo poedukované, ale to už netrvalo dlouho. Jo, jo. A zůstala jste s nimi v kontaktu, nebo pak už ne? Ne, to už potom se všechno rozpadlo. Mm-hmm. A jak to bylo u vás? Vy jste tady... U nás já jsem se vrátila a otec řekl, žádný gymnázium už nebude. A tady byla anglická škola, která se jmenovala Grammar School. To byl rozdíl od tak English College, který tady byl před válkou. Tak Grammar School patřila Angličanům. Učil tam jenom... se učil jenom, tam se nemluvilo slovo český. Do té školy jsem přišla samozřejmě o měsíc později, protože začala v září jsem tu nebyla. Ale já jsem to nějak dohnala a to byla škola intenzivní angličtiny. Tam bylo denně vyučování od 9 do 1. Jo. A já jsem se taky velmi, velmi tomu věnovala. A ještě jsem měla soukromé hodiny u jedné Angličanky, která tady žila. A musím říct, že v září 39, než zavřeli vysoké školy, jsem ještě zvládla univerzitní zkoušku z angličtiny na Karlově univerzitě. A změnily se vztahy k vám jako k židovce? No tak v té anglické škole vůbec ne, tam to bylo velmi pomíchané. Nikdo vůbec jsem neměla nejmenší problém. Moje spolužáci, boji, dokud, no jo, ještě mi volali a to, dokud ještě jsme žili jak tak normálně, nebyly hvězdy, měli jsme ještě telefon, nic neodem. Ale když mi třeba vykládali, jakou měli straškou těžkou kompozici z matematiky, což by dal vždycky pro mě hrůza vždycky, jo, tak mě už to bylo jedno. To už nebyl můj svět. Já jsem mezi tím asi zestárla oproti nim hodně v té krátké emigraci a to už nebyl můj svět. A nějak se to pak tak nějak rozpadlo. Nějaká ta přátelství. Vy jste mluvila o nějaké demonstraci, kterou jste zažila, nebo to bylo ještě předtím? To bylo ale hodně před. To bylo hodně předtím. To bylo hodně před, to muselo být někdy v 35. roce, nebo tady demonstrovali z právnické fakulty studenti a tam byl rektor, nějaký pan profesor Domín. To byl známý fašista, jo, a pod jejich vlivem demonstrovali na táhli před Václavské náměstí a tam jsem poprvé slyšela slogan Židi ven. Poprvé. A česky, ne německy. No a vy jste byla potom, vy jste zůstali v Praze do ledna 42? My jsme zůstali, můj otec nejdřív byl, jak to říkali Němci, Wirtschaftswichtige Jude, čili důležitý pro německou říši, takže směl pracovat ve vlastním podniku, kam přišel samozřejmě německý správce. Ten se ale v tom podniku nevyznal, a tak on si ho zavolal a zaměstnal ho. A pracoval teda ve vlastním podniku za plat, ale měl varování, aby se chrám Bůh nesnažil nějak za zády toho správce nějak navázat nějaký kontakt s bankou nebo s nějakým svým bývalým majetkem, jo. A tím pádem jsme měli různé výhody, tak tím pádem jsme nebyli zařazeni do transportů, které šly do lodže. Tam šly v jednu dobu ty první transporty, to byly dosti majetní, šli, aby se ty Němci spíš dostali k vilám, no tak my jsme žádnou vilu neměli, ale aby se dostali k majetku, tak tam šlo hodně těch bohatých.
Jo, tak... Včetně vašich příbuzných? Bratři mého otce. Mm-hmm. Bratři mého otce šli a vrátil se jeden bratranec a tři sestřenice zahynuli, ty manželky, manžel, všechno to zahynulo, jo. Jeden, jeden bratranec se vrátil z rodiče. Tak to nás asi zachránilo, no, zachránilo na krátkou dobu. A potom koncem 41, tak ten správce už tatínka nepotřeboval, tak ho jako dal dispozici a my jsme byli zařazeni do prvního transportu v lednu 1942 do Terezína. Mm-hmm. Jo, v té době vy už jste tam měsíc žila, vy jste odcházeli v prosinci 41 s rodinou. A já se nechci, jak jsem říkal, že se nechci zdržet příliš v Terezíně. Každopádně je tam jedna věc, kterou vy jste obě zažili nebo přišli do styku, a to byli čeští četníci, protože jste obě působili v zemědělství, v tom Landwirtschaftu. A mě by zajímalo tady ta kapitola Terezína, jakou vy jste měli zkušenost s četníky? Možná začnu u vás, paní Lorencová. No, tak já jsem a můžete zrovna... klidně mluvit do toho, já tam i vzadu. Já nejsem úplně to nejlepší, protože já jsem strašně krátce byla v zemědělství. Protože jsem pak onemocnila tyfem a už jsem nesměla přijít do styku s žádnou potravou. Takže já jsem velmi krátce, ale i přesto jsme chodili přes ty brány, ale vlastně žádnou špatnou zkušenost jsem s nima neměla. No někdy se stalo, že při návratu z pole, ale to byly spíš dělali ty berušky, že třeba, protože ty ženy to se napradly věci, no, nastrkali si to do podprsenky, špenát a já nevím co všechno. A oni je potom tam vyházeli. A nebo ty ženy měly takový strach, že jak jsme stáli tu frontu k těm beruškám, protože to, oni to vždycky zdržovali. Takže ten špenát nebo co to měli, vyhodili pod sebe. A pak tam přišli, už jako nic neměli, jo, tak to taky se stávalo. Ale s četníky já teda žádné špatné zkušenosti nemám. Opravdu já jsem s nima nikterak nepřišla do nějakého hlubšího styku, bližšího. A paní Mikulová? Já mám ty nejlepší zkušenosti. Vlásta byli bratři Přibylové. Ty byli úžasní, fantastický, my jsme ještě potkali po válce, jo, jsme s nimi byli. A ty byli skutečně báječní a chovali se k nám, jak bych řekla, nechali nám naši důstojnost, jo. Nikdy nebyli sprostí, nikdy by nám byli netykali, jak to dělali Němci, ale chovali se jako rovný s rovným. A to bylo v té době, a v té funkci, kterou měli, něco úžasného. Tak já jsem pak nejdřív dělala v technické kanceláři kresličku, ale potom jsem přišla do zemědělství a byla jsem dlouho v tom zemědělství a do svýho odjezdu do Osvětimi. A musím říct, že nás vždycky varovali, když jsme šli na pole. Dnes holky nic, dnes děvčata nic. A tak jsme věděli, že jsou avizovaný berušky, my jsme jim říkali berušky, to byly Němky. To byly Němky, kteří nás šacovali velmi často. Tak byly, platilo to pro všechny české četníky, jako by tahle vstřícnost? Proč vám byly tři výjimky, teda ty byly známí, že ano? Janeček. Hašek a ještě jeden, já nevím, já ještě nepamatuju jeho jméno. Asi tři byli ty, že teda, abych tak řekla, snažili napodobit Němce. A podařilo se jim to. Já byste zmiňovala i člověka jménem Lederer, který... Lederer byl taky v Landwirtschaftu, že ano? To byl Němec. To byl Němec a nějak se ale nechoval dost rázně a špatně, tak šel trestně do Řecka a tam padl. A třeba ten Lederer byl na statku v Lípě. Lípa to byla taková, já bych řekla, první,
před Terezínem, ještě byla lípa, jo, to byl statek, který velký svrchostatek židovský, který patřil, který sebrali Němci a tam pracovali židovští chlapci, třeba můj budoucí, můj manžel teda tam pracoval. A vždycky řekli, že ten Lederer se k ním choval hrozně slušně. A ještě paní Lorencová, vy jste tam byla ještě v prosinci 41, jsme šli do transportu. Jestli jste ještě možnost nějak jako se tam potkávat s českými obyvateli Terezína, nebo... No, ještě úplně na začátku tam ještě byli, ale my jsme prakticky byli tehdy na začátku jsme byli v kasárnách a z těch kasáren s výjimkou, když jste měl nějakou takovou tu shine, tak se nesmělo na tom začátku ještě z kasáry. Promiň, já se přerušu, byli tam do června 42. České obyvatelstvo. Já se takhle vyptávám, pořád se takhle vyptávám, si říkám, že v určitém čase... Já tady... jsem nechtěla přerušit, já jsem si řekla, na začátku tam byli, byli tam do června 42. V určitém čase to jako muselo být vidět, ti lidé chodili tady po ulici a tak mě to tak jako... Určitě tam chodili po ulici, my jsme je viděli, ale jak říkám, v té době opravdu jsme, kdo byl v kasánech a neměl ten Durchlassschein, tak se víceméně z toho nemohl dostat. Já tedy úplně výjimečně, když jsem bydlela, to už byl ten Jugendheim, už ten... pro dívky ten domov postavený a maminka pořád bydlela v kasárnách, tak já jsem tam někdy, když už se setmělo, tak jsem tam běžela za ní, ale jinak jsme v té době, potom se mohlo už vycházet všude, že? Když už české obyvatelstvo se vystěhovalo, tak už jsme mohli chodit po celém městě, do 8 hodin se mohlo chodit ven. Mě to zaujalo to, co jste říkala vy, paní Miková, když vám volali o té kompozici z matematiky a vy jste říkala, to už nebyl můj svět. Mně přijde, že tam jako prostě v tom povídání najednou nastává okamžik, kdy to jako začnou být dva světy, které tak nějak jako žijí vedle sebe. A já jsem říkal, že se nezastavím, každopádně jenom zmíním, že vy jste se v Terezíně vdala a potom jste vlastně z Terezína vaši rodiče i vy s manželem jste potom pokračovali být v jiných transportech do Osvětimi a vy jste prošla ještě dalšími tábory. Já bych pravděpodobně, že vás přerušila, abych chtěla říct, že jsem se hlásila dobrovolně. Dobrovolně do Osvětimi, protože jsem nevěděla, co je Osvětim a protože jsem nevěděla, že to jde do Osvětimi. Jo. Já jenom pro takový manžel 28. září 44 šel transport 5000 mužů z Terezína ve věku od 17 do 50 let. A tím transportem šel můj muž, přestože byl v tom, přišel jako první do toho Terezína v tom prvním transportu těch 360 mužů, to AK1. A měli slíbeno, že oni a jejich rodiny zůstanou v Terezíně, tak přesto šel. A potom, když byli pryč, tak dva dny na to gestapo dalo vědět, nebo gestapo ne, no tak tam vedení německé ráno, komandatura. Ta komandatura dala vědět, že těm 5000 mužů se smí hlásit dobrovolně. 1000 žen, buď manželky, nebo taky matky s dětmi. No a já jsem šla a hlásila jsem se. A byla jsem šťastná, že jsem se ještě dostala. No a tak jsem se dostala do Osvětimi a svýho muže jsem samozřejmě neviděla až po válce. Jste nakonec ještě přes Drážďany přešla a osvobozená jste byla v Mauthausenu? Já jsem byla osvobozená v Mauthausenu. Vy jste se, paní Lorencová... Teď bylo výročí, 5. května. Byla řada výročí. Byla řada auta, už jsem byl 5. květen. A vy jste zůstala v Terezíně? Ano, já jsem zůstala v Terezíně, někdy se za to až hambím, že jsem tak málo. Pro. No, dovol. A vy jste zůstala i s maminkou a s bratrem? Že? Ano, s maminkou a s bratrem. Bratr teda ještě potom byl
ještě v nějakém jiném lágru, ale to byl pracovní tábor. A stavěli tam baráky. Bulkov se to malo, Bulkov bei Berlin. A ovšem, když to postavili, netrvalo to dlouho, byli tam asi půl roku a vrátili se zpátky. Mm-hmm. Bylo to tam horší než v Terezíně, byly tam tresty za nedostatečnou práci, velice třeba do nějaké díry ho strčili, a kde nemohl ani stát ten člověk, ale všichni to, myslím, že všichni to přežili. No a teď mi řekněte, uběhlo 3,5 roku, přibližně, když si to dobře počítám, od toho okamžiku, kdy jste odešli do Terezína a vrátili jste se zpátky. Jaký je návrat po 3,5 letech v této situaci, co se změnilo? Tak já jsem se vrátila z Mauthausenu, bylo nás hodně, protože Mauthausen byl mužský lágr a sami politický vězeň samozřejmě, a my jsme tam byli jediné ženy. A protože nás tam prostě odvezli, že už nevěděli, kam s námi. A to byl zvláštní vlak z Budějovic. Oni nás odvezli nákladákama, starýma autobusama do Budějovic. A z Budějovic jel zvláštní vlak do Prahy. A na nádraží hlavně bylo spousta lidí, bylo ohromné vítání. No tak ty politici, ty šli domů nebo někam, protože by to byl z rodiny zavřen jeden nebo maximálně dva. No a my židovky jsme stáli na nástupišti, no my jsme žádný doma celkem neměli. Ale tam byl Červený kříž, musím říct, že se chovali báječně, že ano, byli, měli nějaký hotel, měli rezervovaný, ale já jsem nešla do žádného hotelu, my jsme si tatínek, než jeli rodiče, než odjeli do toho transportu v září 43, tak řekl, a sejdeme se u tety v Praze. Otec měl sestru, která měla německého profesora za manžela, který se mimo jiné choval fantasticky, báječně, a kterého Němci zastřelili. A řekl, že se sejdeme, tatínek řekl, že se sejdeme u tety. Tak já nešla do žádného hotelu nikam, ale já šla večer, dnes bych tak večer asi po Praze nechodila. A teta bydlela na Vinohradech a já šla k tetě. A ona řekla, no ty jsi druhá. Byl tam už jeden bratranec, který utekl z nějakého transportu. No a pak jsem přišla já. Málem bomdela, když mě viděla. A váš manžel přišel krátce po vás? Můj muž přišel o 2 dny později. Taky k tetě. Hmm. Jaký by byl váš návrat, paní Lorencová? No tak návrat byl taky trochu pozoruhodný. Ono sice už se schylovalo ke konci, už se vědělo, že bude konec války a že Terezín bude osvobozen, ale my jsme se s bratrem rozhodli, už to bylo velmi uvolněné, všechno. A my jsme se s bratrem rozhodli, že už tam nezůstaneme. Ono se nesmělo jet chodit ven, protože tam byla obrovská tyfová epidemie, ale tak na to jsme nedbali. Nějak jsme přelezli nějaký plot, vydali jsme se na silnici a tam nás ruští vojáci sebrali a vzali nás na tu svou bričku a odvezli nás až do Prahy. Udála se tam taková zvláštní příhoda, můj bratr měl úplně rozbitý boty, protože měl ty, co jsme s nima přijeli do transportu do Terezína v 41. a pořád měl ty stejný. A tak ten mu řekl, podívej se, co ty máš za strašný poty, tamhle ten Němec, proti nám táhly kolony zajatců německých. Jdi za ním a ty jeho štífle mu seber. No tak já jsem strnula, myslím taky, chvíli se uvažovalo a pak řekl, jeď dál. Tak to bylo moc hezký teda.
No a pak jsme měli velký štěstí, že v Praze, v našem bytě, bydleli po dobu válku nějací, ten muž byl rakouský důstojník, ta žena byla jeho Češka, a bydleli v našem bytě, a když my jsme se vrátili, tak oni už tam nebyli, oni už odešli, a my jsme se sešli s naším nábytkem, všechno, co to, já mám ještě do dneška nábytek z Mostu, takže to zase byla taky, mám prostě kliku v tom životě. Asi nezaslouženou. Vy jste obě říkali, když jsme se si povídali, že vlastně se vám podařilo získat i majetek zpátky, dokonce vlastně vy jste říkala, že vám... Nebo jako, co jste měli doma, výbavu jste získala, tak. Jo, to, že žádný majetek jsem zpátky nedostala. Je majetek a majetek, no. Tak ten majetek s malým... I když ten obchod, ten podnik ještě existoval, tak jsem ho nedostala zpátky, protože jsem prý neměla odborné znalosti. Takže ten podnik jsem nedostala zpátky. Ale dostala jsem zpátky, co jsme měli poschovaný. U přátel, u známých, tak já musím říct, že jsem to všechno dostala zpátky. Že lidi byli úžasní a jak jsem vám řekla, potkala jsem paní na ulici, já jsem byla velmi podobná své mamince. Ona mě zastavila a řekla, promiňte slečno, nejste náhodou ta a ta. Jsem řekla, jo, no tak víte, že máte u mě 12 ručníků. Tak to byli úžasní, skutečně. Báječný. Nezaznívá to tady vždycky, ale... my jsme v tom měli úžasné štěstí. I můj muž. I můj muž, to byl případ úplně fantastický, kde mu vrátili, jo. Něco, co jeho matka skovala, jediný majetek, oni nebyli velmi otec mýho muže padl za první světové války a jeho matka žila s dvouma dětma, jo, jakž takž. A to jediné, co měla, byla zlatá tabatěrka, teda doza na cigarety, která ona dala svému manželovi k svatbě. To byl takový ten její majitek. A tak ho u známých skovala. A když jsme tam můj muž šel a jenom, aby je pozdravil, on ani o tom vůbec nevěděl. A ten řekl, a víte, že máte u nás zlatou tabaťák? On řekl, ne, já nemám ponětí, ale vím, že maminka měla. No tak přijďte k nám na večeři a my vám ji dáme. Byli jsme pozvaní na bohatou večeři. Já měla hlad, ale styděla jsem se hodně jíst, abych jako zachovala formu slušnosti. A on ten pán předal manželovi tu tabatěrku a dobrý. Šli jsme domů a doma jsme ji otevřeli. On řekl, já se na to pamatuju, tam musí být vyřetý datum svatby rodičů. A když jsme tu tabatěrku otevřeli, tak tam bylo 20 000 korun. A můj muž řekl, moje matka v životě neměla 20 000 korun. V životě ne. V životě v hotovosti neměla tolik peněz, žili jsme jak tak. A tak jsme věděli, že ten pán to tam dal a takovou noblesní a slušnou formou nám to teda daroval ty peníze a to považuji za úplně úžasný. To byl takový pěkný, optimistický teď konec. Každopádně já se ještě zeptám na dvě věci, které mi vrtají hlavou, které už se týkají té doby po válce. Začnu paní Lorencové, respektive na tři věci. Mě by zajímalo, jak to bylo vlastně s tím vaším tatínkem, kterého jsme opustili v roce 39, kdy on odešel do Šanghaje, kde vám vybavoval povolení k pobytu. A on se potom vrátil v roce 46. Mě by zajímalo, jestli s vámi byl nějak v kontaktu předtím a jaký byl ten návrat potom zpátky. Tak s Terezína jsme psát nemohli do Šanghaje, ale jinak jsme si předtím jsme si stále korespondovali a
potom po válce taky ještě, ono to trvalo strašně dlouho, než se to tam vyřídilo, než likvidoval tu ordinaci a vůbec všechno bylo hrozně na dlouho. Takže přijel do Prahy až v roce 1946. No, tak jak už jsem říkala vám, krátce s náma ještě bydlel, ale potom už ta vzdálenost s matkou to nějak přece jenom porušila ty vztahy, takže se rozešli. Tatínek se potom přestěhoval do České Lípy, kde měl rovněž ordinaci a pracoval ještě i v nemocnici. A já jsem tam za ním každý týden jezdila. Mm-hmm. A moje děti vlastně taky. Já to využiju, protože ještě tady další věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, je váš tatínek se jmenoval Weinstein a jako doktor Weinstein působil v České Lípě. Každopádně paní Miková, když se vdala několikrát vlastně. Ale za stejného muže. Třikrát. Tak si třikrát vzala Františka Mautnera. Ano. Dvakrát v Terezíně a jednou potom. Jednou v Praze, protože jsme na tom o našich svatbách neměli žádné doklady. Tak jsme měli v Praze další svatbu, tu třetí. A vydrželo jim to 50 let, takže možná to takové doporučení třikrát, že to je pojistka. Každopádně ve vašich vzpomínkách je napsáno, že na popud zaměstnovatele si dal manžel změnit jméno na Mika. Ano. To by mě zajímalo teda, co to... Můj muž pracoval hned vlastně snad 3 neděle po návratu. Jako asistent na vysoké škole, on byl hotový, můj muž byl 8 let starší než já, tak on byl hotový inženýr už, jo, a pracoval na vysoké škole technické na ústavu vodohospodářském, no, jako asistent profesora. A ten asistent, ten profesor do něho hůčel: Františku, prosím vás, přece ne Mautner, pozvál se, německé jméno, a jednou budete mít děti a ty vám tato nebudou vděční. A strašně do něho hůčel snad tak dlouho, až můj muž řekl, no jo, asi má pravdu. A já jsem byla strašně proti, a to myslím, mé manželství byla jediná skutečná rozepře, kterou jsme měli. Já jsem byla strašně proti ty změně jména. No, jste říkala, že to bylo v roce 46 vlastně, jo, že by se to měnilo? Ano, než se ještě narodil další. A vadilo to německé jméno nebo židovské jméno? Vůbec ne. Jo, takže to bylo německé. A ještě paní Lorencová, ještě jsem myslel, že nám vypadl mikrofon, tak tenhle bude lepší, protože vzadu si tam někdo neslyšel. U vás v tom medailonku, co mají všichni k dispozici, je napsáno: nevyhovující původ však Aně Lorencové komplikoval život i v poválečném období, především při hledání pracovního uplatnění. Tak a to mě moc nešlo do hlavy. Já vím, že byste mi to vysvětlovala, ale třeba nejsem sám. To znamená to, že jste jako nevyhovující původ, je, že jste židovka, jo? Ovšem, samozřejmě. To vám prostě nějak bránilo? Můžete aspoň jako třeba konkrétně něco uvést? No, a do mikrofonu. No, pokud jsem hledala místo, tak skutečně třeba to neřekli takhle úplně výrazně, ale naznačili, tak jako mě nikdy nevzali teda. Nebylo to často, co jsem hledala místo, ale nějak v určitý době přece jenom. A tak mě dávali docela jako najevo, že tam nepatřím. No. Mm-hmm. Já už ani nevím přesně, kde jsem, mm-hmm, kde to bylo. Jo. Doris říká, že vás neslyší tady. Ne. Ani já, když tak padl, já se polepším. Já nejsem za mikrofon. Já musím říct, že tohle téma, ten původ, jsme řešili teď ještě před chvílí, jsme seděli tam vedle, a to, když vy jste říkala, že vlastně vašemu synovi, Petrovi, jste vlastně od té rodinné zkušenosti, nebo o tom, co se stalo, řekla, že mu bylo 14, a jste říkala hlavně, ať o tom nemluví ve škole.
No, když byl, ne, aby o tom nemluvil, on to ještě nevěděl moc, když chodil do školy obecně a tak. Ale my jsme řekli hlavně, aby nemluvil o tom, o čem se bavíme doma. Tak, ne o původu vůbec nebyla řeč. O původu on nic nevěděl, ale aby se nevykládal věci, které se třeba bavíme doma, aby... To bylo jako politicky nebezpečný. Přesně tak. A to, že by prostě říkal, že měl židovské, že má židovské rodiče, tak to jako by nevadilo, nebo? Já myslím, že tehdy vůbec nevěděl, že má židovské rodiče. Jo. A kdy se to dozvěděl? Ještě 14? Když mu říkám vám, když mu bylo asi 15 let. A do té doby se vždycky, když byl malý, ptal, jak to, že my nemáme dědečka, nemáme babičku a nejsou žádné tetičky a ostatní děti máje a to. No tak jsme vždycky měli nějaké výmluvy. No a potom jsme mu řekli pravdu. Řekli pravdu, jeli jsme s ním do Terezína, jeli jsme s ním do Lidic a všechno jsme mu to ukázali. Bylo to v té době, váš syn se narodil v roce 47, tohle je o 14, 15 let později. No. Teď by se nabízelo, no tak ve školách jste teď žádáni, abyste vyprávěli svůj příběh, tak prostě na nějakou školu, kam chodil váš syn, to ještě nebylo téma, že by se o tom mluvilo ve škole. Ne. Ne. To přichází až potom někdy v těch 90. letech. No, to v těch 90. Nebyl zájem, prosím vás, v koncentráku byl jenom, kdo byl zavřený pro svůj komunistický, pro svou komunistickou předválečnou nebo válečnou činnost. To množství, co řekli, zavřených, že bylo za války, do toho počítali naš, taky ten oběti holokaustu, ale neřekli to. To byli prostě mrtví politici. Jo. A to všechno se změnilo v 90. roce. Všechno. Ta vaše zkušenost, paní Lorencová, měl někdo zájem o to, o jako vaše zážitky z období války? Mluvil s vámi o tom někdo, ať už s vašich přátel, nebo... Z přátel ani no, přátelé, nepoč, moji přátelé jo, jsou většinou taky Židé, ale moje děti, moji vnuci se na to ptali. Napřed přišel jeden, ten nejmladší, a hrozně s kamarádem nějakým. A strašně dlouho jsme celý odpoledne jsme o tom vykládali. Ty to skutečně zajímalo, jinak si nevzpomínám, že by nějak... A to je v jaké době tohle? No, to je tak před 15 lety. Jo. Takže skutečně všechno až jako začíná po... V době, kdy mizí muzeum SNB teda... Prosím? V době, kdy zmizelo muzeum SNB v Terezíně, jsme to, taky to řešili, vás dojalo, to mě, nějak to mě. Mimořádně. A já jsem přemýšlel, kdo tam jezdil, jako jestli tam jezdili SNBáci, nebo kdo tam jezdil do muzea SNB, tak to mi vrtá tak hlavou. Určitě povinně pionýři a já nevím kdo. SNBáci měli taky svoje školy, že ano, a ty určitě tam jezdili na povinné. Výlety, no. My jsme se bavili o tom, že si já myslím, že bylo v republice víc budov, kde to mohlo být. Jo? Že... No jo, ale to, podívejte se, oni neměli vůbec vztah nebo chuť nějak něco to uznávat, jo? Nebo připomínat, že to bylo tak. Naprosto ne, naprosto ne. Já bych se tady mohl dostat k těm 90. letům, kdy vy jste vlastně potom začali vést ty rozhovory a zaznamenávat je. Každopádně se dívám tamhle dozadu na hodiny. Vám teď poděkuji, že jste tady se s námi, se mnou podělili.